Dobrý den, ahoj, vítám vás u čtvrtého dílu seriálu Vyrob si cajk a dneska vám ukážu a povím, jak si vyrobit takovouhle dřevěnou úhelnici. Je to výrobek, u kterého víc než u těch jiných, který ukazuju, záleží na přesnosti a my té přesnosti můžeme pomoct několika věcma. Jedna z nich je, jaký použijeme dřevo. Já jsem použil smrk, stejně dobře bych mohl použít borovici nebo modřín. Proč tyhle dřeviny říkám? Jsou to dřeviny, které mají poměrně dobrou rozměrovou a tvarovou stabilitu. To znamená, že ty dřevěné části měnějí se změnou vlhkosti svoje rozměry a tvar minimálně. Další věc je orientace letokruhu v tom dřevě. Použijeme takzvané radiální řezivo, což znamená, když vám to ukážu na kameru, ty letokruhy v tom dílci vedou kolmo tady k té ploše, to znamená takhle. Stejně tak to je tady na tom dílci. Vidíte, že zase vedou kolmo takhle k té ploše. Abych vám ukázal, že ta úhelnice je opravdu přesná, tak jsem si vzal tady kousek laminové desky, na který udělám podlední čáru. Překlopím úhelnici na druhou stranu. A vidíte, že ta čára je opravdu rovnoběžná s hranou té úhelnice. Stejným způsobem si můžete ověřit přesnost úhelnice, kterou vyrobíte vy. Pokud se teda do té výroby chcete pustit, tak si stáhněte z mých stránek výkres a v případě nějakých dotazů, nejen ohledně téhle úhelnice, ale čehokoliv, co by vás zajímalo, tak mi pište buď komentáře k videu, nebo zprávu na Facebooku. Na všechny dotazy a na všechny podněty se budu snažit odpovídat a reagovat nějak v rozumném čase. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Mějte se hezky a u dalšího videa. Naschledanou a čus.